Až samostatné nájezdy musely rozhodnout o celkovém vítězi turnaje nesoucího název Městská hokejová liga. Vítězem 4. ročníku se stal tým HC Devils Česká Třebová, který porazil českotřebovský HC Lomax. Hokejový turnaj probíhal po 7 měsíců na zimním stadionu v České Třebové. 4. ročník Českotřebovské městské hokejové ligy byl dramatický až do úplného závěru. V posledním zápase celého turnaje se střetly 2 místní celky, a to HC Lomax a HC Devils Černé. Konečný výsledek rozhodl o konečném pořadí na prvních 3 místech. Poslední zápas rozhodoval o umístění na prvních 3 místech. Tak mohli vlastně být první, druhý, mohli být i třetí Devils. Lomax už první nemohl být, no ale mohli být druhý, takže tam bylo spoustu kombinací. Jednotlivé duely na tomto turnaji se hrály 2x20 minut čistého času. Po prvním dějství byl stav 2-1 pro Lomax. Hned 40 sekund po zahájení druhé části, ale Devils kratochvílem vyrovnal na 2-2, když využil přesilovku 5-4. Po tomto vyrovnání ale přišly gólové okamžiky Lomaxu. U obou následujících 2 branek byl její hráč Hapala. Rázem byl stav 4-2 a pro černý Devils se celkové prvenství lize rozplývalo. Modrobílý Lomax si byl až moc jistý výhrou a tak přišlo potrestání. Nejdříve Jiruše snížil na 4-3 a když chybělo pouhých 32 sekund do konce základní hrací doby, tak Kopecký vyrovnal na 4-4. O vítězi tohoto duelu museli rozhodnout samostatné nájezdy. V nich byli úspěšnější hráči Devils, konkrétně Jiruše a Pavlák. Následná radost u černých hokejistů byla obrovská, u modrobílých zase zklamání. Jsme překvapení, prohrávali jsme a stačili jsme to vyrovnat a na ty nájezdy to už je takový bonus. No. Je to velká škoda, zas na druhou stranu krásný výsledek. Ty kluci ještě před 4 rokama neměli ani výstroj, takže já musím jenom sklonit před tím manšaftem. Přímo na ledové ploše se předával pohár pro vítězný celek. Je to podruhý, vyhráli jsme vlastně 1. ročník a teďka to je 4. ročník, tak spokojenost určitě. Na 2. místě v lize skončili semaniští fotbalisté, 3. poté HC Lomax Česká Třebová. Městská hokejová liga se hrála na přetržitě 7 měsíců a startovalo v ní skoro 500 hokejistů. Obrovská záležitost, myslím si 220 utkání, to je takovej nápor, že někdy to zvládnout je docela složitý. No. Hrajeme to někdy 4 zápasy denně, končí to o 11:30. Nejslušnějším celkem v lize byl českotřebovský HC Rido. Nejtrestanějším mužem byl Milan Hejč z juniorského celku místní Lokomotivy. Na trestné lavici pobyl celkově 81 minut. Střelcem se stal s 32 góly Daniel Dvořák z mužstva Fotbal Semanín, který také i vyhrál kanadské bodování. Ligu hrálo celkem 20 celků ve 2 skupinách. Celou soutěž odřídilo 15 rozhodčích. Pro IKTV Ivo Cupal.